Dobrý den. Dovolte, abych se vám představil. Jmenuji se Jan Cimper a pracuji jako realitní makléř. Dneska mám pro vás zajímavý pronájem bytu 2+1 tady v Příboře. Celý byt je o dispozici 2+1 se samostatnými neprůchozími místnostmi. V blízkosti bytu jsou dostatečné parkovací plochy. Dále je tady škola, školka a několik dětských hřišť. Plocha bytu je 52 metrů čtverečních. Chodba je velmi prostorná a je zde možnost dobudování vestavěných skříní. Na podlaze je položena nová plovoucí podlaha. Kuchyňská linka je včetně vestavěných spotřebičů. Sociální zařízení je po celkové rekonstrukci. Koupelna je vybavená zabudovaným umyvadlem, toaletní skříňkou a sprchovým koutem s kvalitní masážní sprchou. Na zemi ložnice je položená nová plovoucí podlaha. Tento pokoj je vhodný pro přebudování na dětský pokoj. Nyní vidíte obývací pokoj. V obývacím pokoji jsou kvalitní dubové parkety. Je zde přípojka na internet. Všechny okna bytu jsou situovány na jih. Líbí se vám tento byt? Zavolejte mi na telefonní číslo, které právě vidíte, a uděláme společnou prohlídku. Těším se na vás.